Tyhle, to je nová mapa normálně. Padáme do policejní stanice, přímo pod nás, takzvaně. Hele, chlapci, dal jsem nám ještě randomáka nějaký, takže ho můžeme použít jako štít. A nebo on tebe může použít jako štít. Já ho zabiju, že to je tady ještě slyšel, někdo? Co? Dva lidi tady jsou. Vidím. Neumírejte, kluci. Mama. Ty vole, je tady týpek, chlapci. Jdu po něm ze zadu. Squeezy nice. Je mrtvej. On tady na vás číhal, ten kokot. Vy jsou úplně nesnáším ve hrách. Úplně nejvíc, když mají kdo dražší skiny než já, ty vole. Jdu úplně skiny zase redu. Máš pak chuť přestat hrát. Přesně tak, vole. Týpek tady běží, halo. Kde? Tady před obchodem. Neběží. A já nemám nákladem, chlapci, vole. Vyžírka. Vyžírka teda. Mám strach, jsem ho trefil ani jednou skoro. Kde je safe zona? Úplně v prdeli. Musíme jít auto, guys, jak jsme. Někdo po mě střílí. Shots fired. South west. To je po mně. Já tam nejdu. Po mně. Vůbec nevím. Hej, ne, na střeš. Nahoře, úplně tady nahoře. Má dvě hlavy. Ty vole, jen dostala. Tak jo, guys. Je to auto. Je tady typek? Není. Takže není. Není tady nikdo. 52% jsem mu dal, Sávo, to si hrozná vyžírka. Já jsem dal headshot, kámo. To je možný, ale já jsem mu přel taky hlavu. Já jsem tam střelil jednu ránu a dal jsem mu headshot. No tak já jdu dolů zpátky, no ty vole. A když najdu čtyřkolku, tak se zahrajete kábnušky papíru. mám auto, chalani, mám auto! Kde je strom? Čekaj, stoj. Tak dělej, vole, tak pro všechny přijeď, máme času dost. S mým řízením nemáme času dost. S tímhle autem nemáme čas. Ty vole, to je... Zastavený? Pojď strongu, dělej maky. Počkej, tady jsou konversky. Dobrý. A prosím tě, nech mě řídit. No víš co, říct si vole, ale to dopadne na píč. Já nevidím dopředu. No do safe zóny. Prosím tě, jeď doprava. Já tě budu navigovat. Doprava jeď. Doprava. To je doleva, doprava vole. Ty už ani strany. Na druhou stranu. Na druhou, na west. Blbče. No tam. Nechce stranga. Ježišmarja. Tady si jdeš dolů na hlavní cestu a pojedeš po té hlavní cestě, aby jsi to nějak nevyseká. Doleva nebo doprava? Doleva, vole. Doleva. Čekaj, červená. No, vole, hlavní silnice, nevíš. Ty kokso, tak to asi nestihnem, no. A držte hubu, nebylové, vole, já se musím soustředit na řízení. A prosím tě, na silnici doprava, jo? Já už nejdu po silnici. Tady je hlavní silnice, doprava. Doprava! Na vest! Jo, vydrž, já musím na silnici nejdřív, ne, vole? Oh, nic, vole. Máte dost nábojů a tak. To je piča. To je k něčemu náboje, vole. To přežijem tak, jo. No, já budu rád, že když dojedeme, jakože... Hej, se vole, pšt! Tak pomalý, vole. Drogu, já přesto asi nemůžu střílet, co? No, nemůžeš, no, já můžu střílet, jo. Dobrý, já mám akačko, v pohodě. Chlapci, jezdíme po rychlejším pruhu, vole, jak pozor, vole. Radši ne, vole. Máme auto. Ještě nás vytroubějí. Musíme natankovat, ale. Na záchod nebo co? Přestávka, můžete se vyčurat, vole. Já strejda zatím natankuje. Dobrý, jedem. Co se s tím udělal ten bandáž? Strejda zatím natankuje, tak kokak. Můžeš už prosím tě na south jet. Děkuju. To je na jich. Já vím. Prosím tě, přes les to neber, jo? Co děláš? Počkejte, co děláš? Obraťte to. Jo, řídím. No prdele, někdo by vyvolal to. Ty vole, takovej road trip to byl, vole. Tak chceš řídit ještě? Ne, to je dobrý, no, vole. Přehlasovali jste mě, jak to... Já bych šel radši pěšky, no.
Měl bych zastřelit tankistů, aby jsme měli dva třeba. Ty vole, squeezy? Nepřemýšlel si, že bys si v reálu nasadil takový pytel na hlavu? Kovat srandu. Sevne, vyskoč ty teď. Dobra, vyskoč. Tam jo. Kronosy, my vyskakujeme teďka. Střílíme. 3, 2, 1, teď. Ono vyzvedne, ne? A tam, kde je ta? Tam ještě jedno auto. Kronosy, potřebuji tě, abys nastoupil do auta, abych mohl jet. Tady vyskočili. Kronosy, oni tady vyskočili, jdeme po něj. Já se střelil do toho osobu, na tvoje hajzlu. Ujeli pryč. Mám jedno. Jedno, nice. Hoří to auto. Má hit. Běží k tobě. Zakrát. Hlani si. Zachraňte mě! Jde ke mně, dobrý. Fuj, ty kok jsem měl 3 hity. Tak, kde? Dobře, sevne tady. Ne, nastup. Ne, vyskakujem, všichni. Ještě, dobrý, do auta, jeden pryč, do auta, get in the car. A jeď pryč. Go to the, no! Mě. Já mám jedinej klíče a musím do auta, vole. Go to the safe position, please. Já krvácím, řekněte mu to někdy. On... Go to the safe position, please, man. Zase dali to auto tomu pravýmu mi debilové, vole. Kriste, pane, ono mě jezdí. Ty vole, to je kokot. Get out of the car. Pojďte do auta, hoří auto, nesmíme. No. Pojďte pod kopec, pod kopec. Každý jsem za sebe. Stahujte se. Hlaji si sám, okryju tě. Kde tam nahoře? Tady já, pomožte mi. Pomožte mi. Utíkej. Já jsem si zavřel dveře. Pomožte mi. Jsou tady tři. Pomožte mi! Kde jsou? Já vím, že dochází náboje, guys. Mám jednoho! Rychle do auta! Do jakýho? Myslíš karavan? Tam je auto předtím, ne? Ještě fuck dead. Na kopci. Má hlavu, dostal hlavu. Hey guys. Go to the left, stop shooting, go to the left, to the forest. Shut the fuck up. To je jedno. Schovejte se, to byl jenom štít. Další auta přijíždějí. Kde? Tak pojďte tady do lesa, právě. Dejte mi někdo náboje, chlapi. Já už nemám, já mám 16, já mám revolver, vole. Já taky, vole, já patřím do kalachu. Potřebujem na northwest. Já potřebujem náboje, vole. Druhým směrem, ale. To jo, vlastně, to je píči, kam, tak jdeme zpátky. Ten northwest, jdeme. Jdeme ten kopec, po kterým nás stříleli. Ne, tady ten kopec. Ty vole, skvizí tam poslední. Kam já potřebuji náboje, vole. Já taky, vole. Kurva, rip. Skama. Utíkej. Z kopce nahoře. Obětuju poslední náboje pro tebe, Squeezy. Já nikoho nevidím tam. Si, vybuchlím auto. Jak to má, kurva? Já nevím, ale můžu. Zetko. Zetko. Auto. Kámo. Jsou pořád na tom kopci. Jsou pořád tam nahoře. Tam nahoře jsou pořád. Já jsem tě kryl vlastním tělem, ty jo. Jsou tam pořád nahoře, guys. Squeezy má náboje. Hodně náboje. Máte od Squeezy náboje. Tady jde airdrop. Dobrý. Vzadu. Asi takových 500 metrů. Auto, jeep.
Mám náboje pro tebe, Strongu, pojď sem. 320 squeezy, jak se tam škutlil, bo dobře, jí kutil hajzlu. Ne, já z boku, do mě střílí, z boku. Odkuď? Z boku, vez, tam je jeden typek. No nic další, tady když tady zítra, čus. Čus. Čus, čus. Oni jsou až za náma, my jsme obklíčení. Kronosy, my si musíme přemístit do lesa. Rychle. Kde seš ty sem, ne? Já jsem na druhé straně od vás. Aaaa, ze zadu. Kronosy, pojď tady. Tady kamen. Tady kamen, Kronosy. Mě ještě nikdo netrefil, já jsem asi nesmrtelný, ty. Vole. Já jsem se lehnul. Čekaj, já tě mám náboje. Ty máš náboje? Já mám 320, rozděl to nějak. Co ty děláš si piču, už tě dávej mi tak. 120 mi dej, 120, pohní. Jak se to? Ctrl, shift. Aha. Tak shift, no. Napište 121, to napiš, 0 nefunguje. 121, ten, máš je na zemi. Uvnout. Dělej, musím uvnout. A kam? Tvoje, za šipkou. Za šipkou. Sedna, kde to končí? Jo, tady. Hele. Už to skončilo. Potřebuji se a bandáž. Taky. Tady je jeden. Tvoje hoši mě ještě nikdo netrefil, ty vole. Teď střílej. Já přebíhám. Abych mohl pak krik konose, jo? Mahit, pojďte. Odjíždí pryč. Přeběhněte, odjíždí. Já běžím jak můžu, vole. Já taky, no. Vypadá to, že odjeli pryč, ty pojďte. Rychle, do lesa. Neber auto. Tady no, někde. No. Tak vyjou, že někdo je tam, jo, by the way. Nevidím nikoho. Jo, vidím jednoho, osobně. Vidím jednoho, počkej. Máme auto, kdyby něco. On mi zalezl zrovna za strom. Tam za tím stromem je. Pod tady, ten velký, ten samotný strom. Napravo tebe, sebe. Napravo tebe, ten samotný strom. Jeden nás obchází zezadu, zprava, kluci, bacha. Kronosy. Jeden od vás zprava. Kronosy, to máš ty. Zpátky. Jeden vás obíhá, zezadu. Jeden tady za stromem. Máš granát? Já mám. Tak tam za tím stromem je, ty vole. Za kým? Je tady. Už ho vidím. Vyšší. Je za náma, chalani. OK, pomůžem Kronosovi teďka. Dva za náma, přímo. Jeden je mrtvej, mám málo. Musí to zabít, chale. Ještě jeden. Dupujem. Je mrtvej. Dobrý Kronosy, kdy jsi, lež se. Já se healuju. Ne, Seven. Ty vole, zabil jsem Boba, ale já měl dvě HPčka, já jsem ho nemohl zabít. Ten byl ještě zpravo v stromku, přebíhal to do toho. Do tam že jo. Přes to křoví. Jo, ty mi ty dva, to je nejspektej, že jo. To je poslední, to je ten poslední, dobrý. Jo, to je poslední, tak ten to healuje ještě. Tak ticho, ohýlujem se v klidu hlavně. Já jsem ho nemohl zabít sám odřív, já měl dvě hápka, jsem si musel dát banda. Je, dostřili. Je za mnou! Ne za mnou, je jakoby víc napravo. Vidím ho, počkej, já si hodím armor ještě. Má máš 29, moje ekrana. Má 29 HPček. No jo, mám ho. První místo. Já jsem mu dal hity, ty vole. No to jo, pohoda, věrný. První hra po dlouhý době a výhra, pohoda. Jo. Tyba, jak jsme tam kropili v tom městě, víš ne? Všichni jsme přežili. Já zabil jednoho brokovnicí a ty dvě hápka, říkám, tak se mrtvej, dávám bandáž. A v toho druhého taky zabil. Náboje nebyly, vole, všichni pořád střílali.